Tak ahoj, já vás zdravím u dílu, kdy hrajeme, budeme hrát Let's Play hry po 2.7. Já jsem tu hru už včera, no i když já vlastně nevím, kdy to budu dávat na internet. No tak jsem to prostě, tak jsem už to jako ukázal, udělal jsem video, tak jsem si řekl, že zkusím Let's Play. No, pokud to vidíte tady tohleto, tak se mi to podařilo úspěšně dohrát. Je to logická hra, pokud co jsem slyšel, tak je to... Někdy ty úkoly jsou jako těžký, takže kdybych se někde opravdu sekl, tak prostě to udělám bez nahrávání a budu se s tím sám. Sám si tím otravovat a pak to budu nahrávat tak, jak to bylo třeba u, teď nevím u čeho, no třeba u nějaké hry, ale tuším, že takhle jsem to u nějaké hry taky dělal. Tak se podíváme na nastavení, ještě se podíváme na hlasitost. Interhotel Macocha. Interhotel. Nechám to takhle, víceméně stejně jak minule. A co tam je u grafiky ještě? Tak jo, tam je novou hru, tady je pokračovat dveře, jak jsem minule zahrál, tak tam novou hru. Jo, tady jsem si vybíral. Tam normální obtížnost, ať se s tím netrápím úplně. Tak, je tu zase ten sobota. Víkendovej večer a pohoda u telky. Zmoženej týdenní absencí práce je třeba nabrat sil k dalšímu týdnu nečinnosti. Pivko, akčňák s Honzou Rambouskem, no co víc si člověk může přát. Co to sakra je za šoky, teď jsem si rozlil pivo. Omlouváme se za přerušení vysílání, ale je tady Jarda Klátil a jeho zcela mimořádná prda. Na stadion ve Wembley spadl dnes v noci neznámý létající objekt. Našim anglickým kolegům se podařilo získat dramatické záběry zachycující pád lodi. Poprosím záznam. Ovšem, ještě větší záhadou je okamžité zmizení stroje. Mluvčí londýnské policie uvedl, že hlášení o pádu UFO na stadion prověřili, ale kromě lehce poničeného trávníku nenašli nic podezřelého. Z anonymního zdroje se nám podařilo získat fotografii z bezpečnostní kamery umístěné přímo na stadionu. Ta zásadně vyvrací tvrzení policie. Podle expertů by ale celá záležitost mohla souviset s akcí, která se právě včera na stadionu uskutečnila. Setkání přátel Ashtara Sherana. Prý chtěli přivolat spasitele, ale vypadá to, že místo spasitele přivolali zkázu světa. Naštěstí se nikomu nic nestalo, ale během nehody přišli záhadně o veškeré šaty. A aby těch záhad nebylo málo, tak krátce po havárii se na Meganetu objevila tato nahrávka tajemného individua, které se říká Lord Vedro. Jsem temný Lord Tortvedro. Stali jste se svědky uskutečnění začátku mého zvrhlého plánu. Všechny vás proměním v tupá, nemyslící zvířata, což u spousty z vás nebude žádný problém. Poté se stan vládcem vašeho světa a nastolím pořádek. Své nepřátelé rozdrtím v prach.
ženy se mi budou svíjet u nohou. A zdroje vaší planety vycucnu jak pomeranč a slupku zahodím do hyperprostoru. Střeste se mé zloby, pozemští červy. Působivé, že, vážení diváci? Ale my tomu přijdeme na kloub. Zda se jedná o mimozemšťany, tajný vládní experiment nebo nejapný vtip, to v tuto chvíli nevíme. Ale slibuji, že vše zjistíme a budeme vás informovat. To je naším posláním. Ale moment, do sluchátek dostávám zprávu, že se k celé záležitosti chce ještě vyjádřit nejmocnější muž světa, americký prezident Ronald Trumpeta. Jste ve vysílání, pane prezidente. Dobrý večer, Jardo. To jsme to tu všichni v mé orálné pracovně s holkama, teda s poradním týmem, probrali. A výsledkem je tato diplomatická nota. Čili dobře poslouchej, ty ufone vedro. Ať si kdo si ty chrochtavej křupane, tak si tě najdeme a proženeme ti pérka. Pak ti osobně strčím atomovku do řití a udělám ti v ní druhou černou díru. A když bude třeba, postavím kolem celý planety zeď, aby se sem ufoni nedostali. Ničeho se nebojte, všetce, který bazmek mimozemskej z naší planety vykopeme. My nejsme žádní blbci, odpočet už běží. Hasta la vista, baby. Děkuji vám, pane prezidente, za vskutku hodnotné informace. A všem přeji klidný večer. Pro televizi PRD Jarda Klátil. Teda ten Trumpeta má dost. Plácá už úplný kraviny. Jaký mimozemšťani? Jasný ilumináti přece. Kafe a kobliha, případ je uzavřený. Zatracený Klátil. Bez tak jsou to všechno ty falešný fake news, co číhají na každém kroku. Dlužíš mi pivo, Kašpare. No teda teď, abych šel pro nový. Ale pozor, správný borec od telky zásadně nevstává. Nejsem světový detektiv, pro nic za nic. Vstávat se nebude, přece se nesedřu. Konejte, moje detektivní neurony. Ahoj, jsem rád, že se zase po dlouhý době potkáváme. Pokud mi pomůžeš sebrat to pivo, aniž bych musel vstávat, naučím tě na oplátku ovládat tuhle hru. Nebo si troufáš sám bez mojí pomoci hned od začátku? Rozhodni se. Super, tak jdeme na to. Nejdřív aktivní předměty ve scéně. Zkus sebrat krabici. Já jsem právě předešlým v tým videu, kdy jsem ukazoval jen, jak ta hra vypadá, tak jsem právě tohle vím, jak to udělat, protože jsem to tam jako hrál. Akorát jsem tam zvolil bez pomoci, jo. Takže vím, jak to hraje a udělal jsem to bez pomoci a teď jsem zmáškal s pomocí, no, nevadí. Co já mám, jde to vypnout? Ne, nejde. No, tak to nechám tak. Stejně vím, jak to... Hele! Polda Pankrác, Lupany, děkujeme, že využíváte služeb naší díry. Co? Jo, Volzánovy díry. Není to nějaká sprostárna. Výborně, krabici jsem teď schoval do kapsy. To, co máš všechno v kapse, uvidíš v inventáři. Dostaneš se do něj tlačítkem vpravo nahoře nebo pravým tlačítkem myši. Zkus si to. Tady vidíš, co všechno u sebe mám. Na některý předměty stačí jen kliknout a hned se s nima něco stane. To je i případ krabice. Otevři. Proč jsem dával výuku? Tak se podíváme, co je vevnitř. No, teď... No,
magnet ve tvaru podkovy od vaší věrné ctitelky Edeltraut plecité pro štěstí. No tak to je milý, ale mohla poslat radši jitrnici, co s magnetem. Ale bylo to vofous. Srp bejvá ostrý, ale v podstatě si myslím, že je neškodný. A šroubovák a háčky se hodí v každý adventuře. No vidíš, jak ti to jde. Teď se naučíme používat předměty ve scéně. Otevři si zase inventář. Vidíš, co všechno mi přibylo? Když teď pak stačí zavřít inventář. Ježmaraj, jo. Tak se... Paráda. No, teď vítám. Některý, to je pra... Teď s tím prutem, myslím, količkují prsle, jo. Šroubováky odmontuju kolečka. No vidá, jde to i bez vstávání. Tak. No, dobře. Teď stačí. Šroubovákem ty kolečka, jasný. Odmontová paráda. Když ti a kolečkem by tak, jdu. Teď právě. To bylo myslím tady. Jeden stačí. Ne, to bylo jo, zarazit háček do trámu vlastně. Zapomněl. No. Teď trenky, že? Tady byly někde. Tady nejsou. Sakra, kde byly ty trenky, jo? Jo, tady, jo. Vytáhaný, nikdy ne, už mi tady. No, trenky. Na tu stole. No, dobře. Se omlouvám, ale já jsem prostě dal, aby mě ten pulda učil a já potřebuji, že vím, jak se to ovládám. Jsem si bál, že když to zamítnu, takže se zruší úplně tohle a půjdu dál. No, to nevadí. Nevadí, nevadí. Dáme trnky, ty byly myslím tady. Tak to by bylo. Cesta zpět z Mordoru žízně zají. No, dobře. A teď myslím, že ty kolečka byly sem přimontovat, ne? K tomu křeslu, nebo mám udělat něco? Nebo mám nejprve... A tady bylo přitáhnout vící pivo. No tohle nemám. No. Tak pojď k taťkovi. Teď nepůjde. No to budou ty kolečka, ale... Tam to... Jo, tady přimontovat. Prostě je takový nelogický. Já jsem o tom slyšel, že tam je hodně jako nevýhoda té hry je, že tam je hodně nelogických věcí, které vás jako nenapadnou. Teda já, mě to napadlo, ale jako kulička pod křeslo, no, tak jako co vám budu povídat. Je to divný. No a teď ten prut. A tady jsem, myslím, skončil. Udělal jsem tuhle scénu. Jo, tak pojď k taťkovi. No. Tak a mám tě. Jo, teď se nejprotáhn ještě. Sakra, ještě otvírák. Stejně. To je hrozný. Takový. Dobře. Úkol splněn. A teď... Jo, teď já už se na... Tak teď už... Teď se ještě naučíme mojí chůzi. Stačí... No, to já vím. Skvěle. No, žmeru. Ale no... Počkat. Ale no tak, říkal jsem dvojklikem.
Dvakrát rychle za sebou klik. Jo, jo. Paráda. A... Jo, to jsem neviděl, že to je taky zrychlený. Dobře, inventář, teď tady je šroubovák. Jo, mimochodem, já jsem říkal už před, v tom videu, kdy jsem hrál tu hru, jako ukazoval jsem, že ten Polda, jednička, dvojka až to, šli úplně mimo mě, tak jsem nehrál žádný díl toho Poldy. Prostě bohužel jsem to nehrál. Tak jsem si řekl, že to zkusím. Podporuji české hry, že? Tak, spravit. Šroubová. Tak. Au! Koukám, že používat všechno na všechno se nevyplácí. Budu muset víc to přemýšlet. Ha, co to je za bzučení? Snad to přejde. Aha, asi nepřejde. Můj telefon. Ano, prosím. To je pan Pankrát, slavný soukromý detektiv? Osobně u aparátu. Velice mě těší. Jmenuji se Jumbo. Pane Jumbo, já jsem ředitelem nadnárodní letecké společnosti. Jak jistě víte, zabýváme se vývojem civilních a vojenských letadel. Měl bych pro vás jistou zakázku. Potřebuji, abyste pro mě něco našel. Určitě uhodnete, co? Jestli se vám ztratil pejsek, tak to jste na správný adrese. Ne, ne. Viděl jste před chvílí zprávy? Chtěl bych, abyste pro mě nalezl ten záhadný létající stroj. Pokud se jedná o mimozemskou technologii, tak bude mít cenu zlata. Zaplatím vám, cokoliv si řeknete. Já nevím, mně se to nějak nezdá. Besta v tom bude mít prsty iluminát zahradník. Detektiv mých kvalit má tohle vyřešený za 10 minut, klidně od stolu. Pane Pankráci, přesně proto potřebuji právě vás. Dle mých informací jste absolutní jednička. No, to asi jsem. Detektive, potřebuji vás co nejdříve na místě činu. Zkuste zjistit, co se tam stalo a najděte ten letoun. Nemáme moc času, podle mých informací se právě teď do Londýna stahují nejlepší agenti z celého světa. Tak to tam nesmím chybět. Výborně, to rád slyším, takže si plácneme. Udělám z vás boháče. Jsou obědy v ceně, nebo je to polopenze? All inclusive a kapesný. Hustý, tak to jsem váš člověk, pane Jumbo. Kde se mám nalodit? Vrtulník vás dopraví na letiště, kde čeká náš tryskáč. V Londýně vás limuzína doveze rovnou do Wembley. Vše je zařízeno. Prozkoumejte stadion a dejte mi vědět, jakmile na něco narazíte. Spoléhám na vás. Rozumím. To je zatím vše. Naschle. Tak rychle, rychle, jdeme balit. Trenky, paštika a zítra večer musím být zpátky doma. Protože jak největší detektiv světa zjistil, soused Slepička odjel na služební cestu, takže Slepičková bude přijímat návštěvy. Čo, to byl fofr. Tak se jdeme proletět. Jo, tady jsem Sakra skončil. Práce, jo. To je zima. To nemohli přistát někde na Havaji? No co, hlavně, že už jsem tady. Tak co tu máme? Typický místo činu. Tráva, poházený nářadí, zahradní nářadí. Tohle bude jednohubka. I když něco mi tu přece jenom neštimuje. No nic, jdeme na průzkum. Jo, tady jsem skončil, jo. Tak tady už nevím, jak dál, tak jsou jí. Jo. Vibrující generátor. Zvláštní anglický vibrující generátor. A nebo si tu Godzilla zapomněla erotickou pomůcku. V každém případě na to radši nebudu šahat. Dobře. Transparent. Transparent. Vítej doma Aštare. A tamhle vezmi nás sebou. A tamhle vzadu dobrý ještírek, mrtvý ještírek. Co je to za bláboli? Budu muset sehnat někoho, kdo mi to přeloží. Dobře.
vizitku z papíru. Obyčejnej papír od koblihy, to mi připomíná léta ve službě. Až je tam něco? To je opal na koblihy. Asi tam nic není, no. Tam. Fotbalovej trávník a úplně zničený. Támhle asi dosed ten stroj a támhle se pálej nějaký transparenty. Místo dopadu toho záhadného stroje. Ožehnutá tráva, kousky rozbitého plastu, díry v trávníku. Ale moment, co je to tady za dvě rejhy? To vypadá na pneumatiky. Čekal bych, že tu narazím do neviditelné kosmické lodi, skrytý pod sofistikovaným štítem, nebo se ufouni nechali odtáhnout traktorem. To je kus látky. Co pak to tady máme? To vypadá na kousek nějaký látky. Divný. Jarda hlásal ve zprávách, že všem na stadionu zmizely šaty a tady se válí kus látky. Byl to kec. Jasná věc. Budu muset najít někoho s textilním vzděláním, aby mi k tomu něco řekl. Kvalitní sekačka s velkou baterkou na kombinovaný pohon. To by se to sekalo. Podívám se, ještě je kousek látky. Jo, najít zprávce. To je co? Pan Jumbo. Tak tohle zavání prokrastinací. Rychle! Dobře. Tak pozor, kamera. Z týhle měl Jarda klátil tu noční fotku. Kde je fotka, mohlo by být video. Ale bez žebříku se k ní nedostanu. Tak, podívám se. Tak tohle je určitě doupě správce stadionu. Dveře nechal otevřený, břídil jeden. Haló, je tu někdo? Nikde ani živáčka. Až přijde do práce, tak si s ním musím promluvit. Já jsem myslel, že je to mucha na monitoru, tak jsem na to teď šel, dobře. Vzíte si čak. Sněhovej hasící přístroj. Na škole jsme si s ním chladili pivo. Ohnivá voda, no to sedí. Těžko říct, jestli se to pije nebo leje do rakety. Prázdnej. Svazek drátů. Nejspíš se používají jako startovací kabely. Ty se hodějí vždycky. Cívka z měděných drátů. Beru ji, hned se cítím líp. Co je v té policidní? Nic. Jo, tam je ale zámek, že? Bedna s masivním zámkem. Tak co, povolíš? Ne, když tam zámek, že? Sakra! Nepovolíš, musím najít klíč. Bedna s nářadím, rozjedená snídaně. Káva ještě teplá.
Takže pan správce dneska do práce nepřijde. On už tu je. Zatraceně, tohle se mi přestává líbit. Nemohlo se mu něco stát? Co když ho odstranili ufóni? Haló, jste tady? Už abych byl odsaď pryč. Ale to snad není možný. Na tom monitoru snad někdo svačil. Ten je špinavej. Nepřečtu vůbec nic. To je hrozný, že? Tady je co? Tady je... To nic není. Nožík nějaký. Popelník, že? Tady je ta... No jo, ale... Jo, to je ta bedna. No. Tady ten počítač. I když... Nemůžu nějak... Kaž můžu zavolat třeba pana Jamba, když on říkal, že mu má zavolat, když počkat. Ne, to nemůžu. No, dobře, s tím to mám. Pití, je tady něco? Není tady zatím nic. Protože tam bylo použít kačkou. Místo dopadu... No, já vím. Použít sekačku. Sekat se nebude. Mám tu jinou práci. Sekat se nebude. Asi já. Místo do... Vibrující cosi. Šahat na to nebudu. Nevím teda. Jo, tam říkali, že z téhle kamery měl Jarda Klátil tu noční fotku. Takže potřebujeme ten... No, obal jako blí. Mm-hmm.
No. No, ty... Rozjedená snídaně. A ty už nic nebylo, ne? Hmm. No. Se ještě podívám radši. Hmm? Tam nic. No, tady taky nic. Cívka, kabely. Nevím teda, na co by se to hodilo. Sakra. Ale... inventář. Je to nějak k sobě. Škát, a teď to aspoň ten magnet, něco. No. A vy, no. Zkusím ten magnet, jestli... Nevím teda... Nevím teda co, ale... Vibrující cosi. Šahat na to nebudu. No. Vibrující cosi a trenérky to asi nebudou odejdu. Sakra, najít zprávce. Kvalitní sekačka s velkou baterkou na kombinovaný pohon. To by se to sekalo. Sekat se nebude. Místo dopadu toho záhadného stroje. No. Z téhle kamery měl Jarda Klátil tu noční fotku. Vítáme Eštara. A co tady tyhle ty? A nejde jít? No, a nejde. Tady nějaká lopata, teda rýč. Jsme to hrábě.
to snad není možný. Na tom monitoru snad někdo svačil. Ten je špinavý. A nebo jestli byl špinavý, tak bych tam teoreticky, když s tím asi fakt ne. Tak a je to. Konečně je něco vidět. Počítač neboli kompjútr. Tak ho zapnem. Tak snad. Zauvaž moje oči. To je barev jak v Sixtinský kapli. Strašně nevkusný pozadí. No nic, co pak to tu máme? Složka X. Jako zkušený datový vědec vím, že tohle se nikdy nemaže, ale vždycky otevře. Monika Black, éterická módní blogerka. Monika Black šokuje na večírku outfitem jako z jiného světa. Monika exkluzivně. Versáčko je předražený šunt, akcie firmy padají dolů. Tak pán je evidentně fanoušek slečny Moniky a já jsem tímto ukončil datový průzkum. Jsou tu už samý trapný technický data, JPEGy žádný. Vypínám. V tomhle by se teda prase vyznalo. A to je všechno, sakra. Sakra, aspoň tu látku dám hledat pryč, abych to měl tam mít v tým inventáři. Počítač. Jsou v něm stovky souborů. Musím zjistit, co hledat, jinak se nehnu z fleku. Musím co hledat. Aspoň... Počítač. Jsou v něm sto... No, tak to už říkal. Já teď nevím akorát, jestli třeba, já nevím, když jsem tady měl použít sekačku, tak to nešlo. A jelikož jsem umyl, nebo učistil ten monitor od počítače, tak jsem udělal jednu akci a teď už bude a i ta druhá, jo, jestli to jde, jakože nejprve to nejde, pak to půjde, zkusím to použít. Sekat se nebude. Vibrující generátor. Vibrující cosi. Tak jo, tady to asi končíme. Já se... Transparent. Hodně to baví, každopádně jsem zvědavý, protože tady jsme už tady na to vemli. A už chtěli jsme počítač, tak snad... Počítač! Snad přijdeme na to, co dělat dál. Tak jo, díky moc a... Doufám, že se vám tahle série, kdy budeme hrát toho Poldu 7, bude líbit. Když to jde, tak hraju ty jedyhle adventurky nebo hry podobného charakteru, že je to lepší, jak když člověk hraje, já nevím, Assassin's Creed, jo, a takhle, protože to je velká hra a jo, to by vás asi nebavilo maximálně, když šel po příběhové stránce, po příběhové stránce. Tak jo, díky moc a doufám, že se vám tahle série bude líbit a příští videa se vidíme. Zatím ahoj.